Moje jméno je Celba, jsem z Výzkumného ústavu potravinářského v Praze, takto veřejné výzkumné instituce. A v podstatě, jak už i název napovídá, jsme teda činni v oblasti potravinářského výzkumu. Máme celkem tři oblasti, takzvanou hlavní činnost, to je právě ta činnost výzkumná v rámci různých grantů a já nevím, výzkumných záměrů a podobně. Ta další činnost se týká především servisu třeba pro ministerstvo, pro státní orgány. A pak teda jiná činnost, kde děláme komerční výzkum a spoustu dalších služeb, analytických rozborů a podobně. Ty naše oddělení výzkumná, je jich celkem pět. Fakticky výzkumná pracoviště jsou teda čtyři, když pominu to oddělení technické politiky, až to je spíš taková poradenská záležitost, kde se bavíme hlavně o integrovaných povoleních provozů a ekologických záležitostech v dotačních procesech na ministerstvu životního prostředí a tak dále, tak tam jako odborně způsobilá osoba uznaná tímto ministerstvem, tak máme jaksi oprávnění k dělání posudku třeba pro různé žádosti. Ty oddělení další výzkumný jsou oddělení výživových látek, to už samo o sobě název říká, čím se asi zabývá, jsou to různé receptury, já nevím, některé alergeny a podobné záležitosti. Oddělení jakostních znaků a mikrobiálních produktů, opět zase název říká, co asi, tam je asi velmi zajímavý i oddělení mikrobiologie a hygieny potravin, kde pracují třeba s prediktivními modely, aby se vědělo na základě, nevím, časového působení teploty na výrobek, co se s ním děje, jestli teda dříve či později ho nějaký patogen nemůže ohrozit. No a konečně oddělení potravinářského inženýrství, kde se zabýváme procesy a postupy při výrobě potravin. Já jsem tady s sebou vzal pár výtisků naší ročenky, ale co je podstatné, na webové stránce, která tady někde snad je uvedená, ano, www.ppcz, najdete všechny informace. Máme samozřejmě spolupráci s řadou pracovišť, která se tu prezentovala, a samozřejmě máme řadu projektů, již zmíněných tuzemských i zahraničních. Děkuji za pozornost.